Čau lidi, vítám vás u dalšího videjka. No a dneska si zahrajeme zase opět pet simulátor, jo. Na rychlouku se ukážeme moje pety, jako vidíte, že nejsou vůbec špatný, jo. Vidíte ty dobrý enchanty, prostě, wow. Víte, že jsem tady něco otevíral, jo. A samozřejmě, jak jste viděli, že jsme vzali všechny pety. Pojďte se podívat do banky, jo. Tamhle můj damage 400, jo, to nic extra není. A tady pety, tady si jdu ještě trošičku. Ne, tady to ještě není, tady je. Mám to tady. Já jsem ještě předtím si nemyslím neměl, ale... Nevím, nejsem si jistý. 321 trilionů, co to? Co mi dáš za tyhle dva? A za tuhle legendu. Halo? Ale já jsem si jako Jimmy. Já chci po tobě Jimmy. No to je jedno, takže jdu otevít. A. Já bych chtěl také ještě otevřít tady ty. Tady ty letadla, mě se hrozně líbí a chci je, takže jdu otevírat. Pro vás to asi jako bude pár, pro vás to bude asi jedna sekunda, ale pár sekund, ale pro mě to bude pár minut. Čau. Lidi, chvíli jsem tady otevíral, vidíte, že mám 10 milionů, takže jsem už 10 milionů utratil. Za nám jsou peti, to nechcem ještě vidět a ještě bych tady pár otevřel, alespoň tři. Co nám padne. Já jsem si samozřejmě o štěstí. A aby mi taky něco padlo. Ale jako jenom jsem na to občas klikl, ale nedíval jsem se, takže vůbec nevím, co mi padlo. Mám, že tam jako, já nevím, jestli tam to bude to letadlo, jo. Jako je na něj hrozně malá šance, jo, takže nevím, jestli mi padl, ale já si myslím, že ne, protože to je hrozně malá šance. Já si myslím, že i kdyby jsem otevřel 2 miliony těle z těch vajíček, že mi nepadne ani jeden. Protože to je hrozně malá šance, si myslím, no teda. Tak mi jako 100 000 vajíček by to mohlo padnout, jo, ale to by nikdo ani nenašetřil na 2 miliony vajíc, ale já nevím, no, ještě bych tak, ještě těch pár otevřel, no. Mně se mi tam taky padne něco jiného než basic, jako. No, tak. Poslední tři. Jedna. Dva. Tři. Tak, dobrý. Ještě jsem si vypnul to štěstí, vidíte, že mám tady rare, epic, legendary a exkluzivé. Se exkluzivé a... počkej, co tam bylo? Matikami. Ne, matikami může padnout, ale to by mi nepadlo rozhodně. Je. Ale... neříkám nic, jo. Byl bych rád, ale... chápete mě. Takže, jdeme na to. Takže, 3, 2, 1, teď. Tam se takhle. Tyjo. A to si vám, takže mi tady ten, oh my god, mi tady ten pál prostě dvakrát, a to je epic, a vidíte tu šanci, a ještě mám hrozně mal jako tohle, že mám jako štěstí malý na to. No nic, abych šel s tou udělat zlatý, jako nečekal jsem, že to bude až takhle dobrý, jo, ale... nevím, proč mi taky nemohli, proč mi nepadl třeba ten dva otazníky, jak má, no, jako byl by za něj rád, jo, ale tak mě se nic říkat. Jako jsem za něj hodně rád. No, já vždycky dělám všechny. Jo, to je přesně ono. Takhle. Ne, já chci sušenku, prosím. Ne, ale ty dva nevím, ty se nechám. A co bych ještě mohl tak udělat?
tyhle pety, nevím, co s nima dělat, ale podívat se asi, kolik už mám těch petů, že jo. Kdyby bych rád aspoň nebyl vypadat ta kočka. Má dvouma otazníkama. Jo, jako o dva, ne, o jeden pet, wow. To se mi vyplatil. A vidíte taky, že, je novej, že bude novej update za dva dny. Jsme si toho všiml už, když tam bylo 4 dny. Ale, to se na jen těším. Napište mi do komentářů, co si tak myslíte, že by to mohlo být. Já sám nevím, ale. A to musím ještě promyslet, protože moc toho nevím. Ale, tak bych šel ještě tady trošku otevřít nějaký vajíčka. No, do mě tam nic nepadne, to je jasnička. No. Tak je nějaký ještě otevřu. Samozřejmě na tomhle serveru je jenom jedna týka. Už se napletu, jo. Jo, nemůžu k něm dát raid. Jsem se vypnul, protože to se ještě neviděli. Exkip. Oh. Tak já bych dal, počkej, pokud to chápu dobře. Když dám pasy. Že mi takhle nemůže padnout, nebo co? Ne. Tady takhle ne, takhle ne. Daj to asi takhle. No. To nevím, co mi jako pomohlo s tím. No, to je, no. Jako... Tyhle dva psy, nevím, hele, ale... Jsem rád za ty pety, co mám, jo? Jsem hlavně rád za tuhle a za tyhle dva. Tady ten je hrozně vzácný, si myslím. Nebo napište mi do komentáře, co byste za tyhle dva dali. Já nevím, hele. Já jsem za to dal moje pety. Moje dobrý pety. Protože jeden týpek tam měl samý mathicálky, nebo ne, samý exkluzivky, jak mě je prostě dal, ale nebylo to zadarmo, takže jsem mu něco musel dát, ale nic extra to nebylo, jo. Je, počkej. Já nemůžu padnout srnka, tak to chci mít full, tak to chci mít rainbow. Já si jdu pro rainbow, tady jelena. Pojď, pojď, pojď. Wow. Pojď, pojď, padej, padej. No jenom dva, já potřebuji víc. Prosím, prosím. Já chci, já musím dělat na rainbow, fakt jo. Pojď, pojď, padej, padej. Wow, wow, wow. Se nedivím, jo, on má 26% nebo kolik, jako je to jo, hodně, jo. Oh. Počkej. Počkej. Kde je ten pet? Ne, já to mám vypnutý, no to je jedno. To je stejně normální pet, ale... kolik je potřebuju? Jo, 6. No, já jdu zkusit svoje štěstí, hele. Nebo ne. Ne, ne, ne. Já jdu zkusit svoje štěstí na... O. A teď už asi nebudu zkoušet. O, tak. Ještě by jsem 3 otevřel a šel by... A já ještě vám něco ukážu, co bych mohl udělat, ale... Jako jo, hrozně to riskuju, jo, ale... Nebo neriskuju, jsou to špatní peti, jo, co mi teď padají, protože já mám obnovy lepší. Mám bilionky, ale... Můžete to zkusit prostě. Stejně to jsou špatní peti, já to můžu dělat, co chci. Pojď, padej! Jo, takže počkej. Počkej, počkej, počkej. Jedna. Nic mi nepadne, samozřejmě. No, jasný, jeden. No, jsem chtěl. Dva. Teď se, no, teďka se nedívám. Tři. Začalo to otevření. Takže teď bychom mohli... O, těch je teda hodně. Teď bych šel tady z toho... Jo, co dám, bov, jsem... Srnku. O, ne. Vidíte, co to já. O, vypadá dobře, ale... No to je jedno, já to jdu udělat, stejně to je jako... Takhle bych udělal klidně celý můj inventář za hodinu, takže
to můžu klidně i využít tady, vidíte už ten stroj, jo, a že víte, co s tím udělám. Dám tady takhle, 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 a takhle, ne. A musím odzvat. Takže takhle, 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 a tak, ne, takhle. Ne, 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 co jsem to udělal? To budu dělat ještě jednou. To si nic dobrý děl. Já to není vůbec špatný, ne. Oh my god. A se snou, a tady z toho dodžíka bych udělal. Wow, myslím, že to je kočka. To není pes, ale kočka. Okay. Já jsem dneska vytvořil petu. No to je jedno, mám jich na dva, no, pet, se dobu já do pet collection. Taky. Říkám, že jsem jediný server. Jo, pade... Oh my god. Už jenom 50 petů, to se dělá, se mě srandu. Čej. Jo, jo, dobrý. Já když jsem to dlouho nehrál a viděl jsem, že už jsem to dál, tak jsem si myslel, že to je 450. A ono to je 500. Ne. Jako, neříkejte, že ten můj skin, že to není pěkný, prostě. Ten můj obličej je prostě nádhera, nádhera. Musíte uznat. Jako, nevím, jak dělají tyhle ty borci, že mají prostě... Cože, oni dali už tolik. Počkej. Kdo je stov? Stovka. Ne, co tady dělám? Stovka je 56. Jak to dělám? Jsi mají plný inventář těch nejlepších petů, nebo jak to dělají, sakra? Tam mají to nejvíc petů v inventáři, co jde. Oni mají prostě milion petů v inventáři. Maximum. A potom tam mají jenom samý ty dobrý. No jestli lidi, já si myslím, že bychom tady mohli ukončit dnešní video. A pokud se vám tady to video líbilo z pet simulátorů, tak rozhodně napište. Já bych udělal z toho další díl. A kdybyste chtěli další díl, tak udělejte pro mě 10 lajků. 8, 8, 9, 10 lajků. Nebo 7. 7 minimálně a 10 maximálně. No nic. Já bych tady zkusil poslední věc, ono to už sice nefunguje, tak proč ne? Je to video. Knock. Knock. Ne, nefunguje to. Tak nic, ono bylo tamhle stejně. No to je jedno, takže. Jo, jsem chtěl udělat. Jo, ukončím dnešní video. Pokud se vám líbí můj kanál, tak mi dejte odběr se zvonečkem, ať vám už neujde další video. No a Rukla se s vámi loučí, ahoj.